Střední škola dopravy, obchodu a služeb nabízí čtyřleté vzdělávání v oborech s maturitní zkouškou, tříleté v oborech s výučním listem, dvouleté nástavbové studium pro absolventy učebních oborů či rozšíření odborné kvalifikace prostřednictvím zkrácených programů. Nabízíme široké spektrum vzdělávacích oborů od ekonomiky a podnikání přes sociální činnost až po různé technické obory, řemesla a služby. A takovým naším společným jmenovatelem všech těchto oborů je především odborný výcvik. To znamená, že všichni studenti, kromě toho teoretického know-how, získají především odbornou praxi. Všechno si mohou vyzkoušet, se vším se seznámit a jsou tak precizně připraveni pro budoucí povolání. Dalším takovým benefitem je rozhodně fakt, že jsme certifikovanou institucí, to znamená, že všichni naši studenti mohou získat mezinárodně uznávané osvědčení International Education Society. Chtěl bych na vysokou školu, kde bych chtěl začít studovat informační technologie, čímž mi tento obor technické liceum pomáhá, kde se v tom snažím zdokonalovat. Příklad prací v CADu, kde jsme minulý rok na soutěži získali první a třetí místo. Dále se těším na práci s 3D tiskárnou a na práci s roboty. Vybrala jsem si tento obor, protože mě velmi zajímá. A vlastně máme předměty jako třeba účetnictví, ekonomiku, právní nauku i fiktivní firmu, kde si třeba můžeme udělat vlastní firmu a děláme tam i vlastní účetnictví. Díky odborné praxi si dokážu už doma opravit nějaké lehké závady na autech. Odbornou praxi si můžeme zařídit i v reálných autoservisech, kde už pracujeme na normálních zakázkách. Mým koníčkem jsou koně, proto jsem si vybral tento obor. Baví mě to. 2 roky před touto školou jsem jezdil s podkovářem, abych měl nějaké zkušenosti. Na naší škole jsem úspěšně absolvoval maturitní zkoušku a nyní pokračuji na zkráceném oboru karosář. Za mě je spokojenost. V moderním zázemí školy probíhají také různé kurzy či přípravy na zkoušky. Například řidičské oprávnění, barmanské kurzy, svářečský průkaz a jiné. Mám možnost dodělat si C-čko z řidičského průkazu a taky svářečák, takže když člověk chce pak se rozvíjet dál, tak škola mu to samozřejmě umožní. Máme tu možnost udělat si řidičák na auto, nákladák, traktor, svářečák a vysokozdvižný vozík. Součástí školy je i tělocvičná, která je moderně vybavená a v rámci tělocvičny je i malá a slušně vybavená posilovna. Přespolním studentům je nabízeno ubytování v domově mládeže, kde je zároveň zajištěno stravování. Jelikož mě baví zpěv a máme s klukama vlastní skupinu, tak mi to občas zasahuje do časového rozvoje školy, ale škola mi vždy vyjde vstříc, za což jsem neskutečně vděčný a jsem rád, že se vždycky nějak domluvíme. Na naší škole se mi velice líbí bezbariérovost, díky níž se mohou docházet i žáci s handicapem. Učitelé na naší škole jsou kamaráčtí, můžeme se s nimi domluvit i konzultace a vždy nám poradí a na nic si nehrají. A to se mi líbí. Školu bych doporučil kvůli modernímu vybavení, jako jsou například roboti, 3D tiskárny a taky zejména kvůli rychlé a vstřícné komunikaci s učiteli. Absolventi nacházejí uplatnění ve státní i soukromé sféře, případně se realizují ve studiu na vysokých školách. Škola rovněž získala řadu ocenění, mimo jiné je držitelem certifikátu ISO 9001-2009.